Počkej, až mi budeš ty, jak se ti musíme. Nažár, kojď! Já mi píču o tom. Páro, 10 kde se jít, musí pojď.
Máš.
Thank you.
Ještě hraj! Hraj! Ještě hraj! Pomalý přijdou. Sám, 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 s
Thank you.
Yeah. Yeah. We've got a dress to go.
Thank you.
Ne, půjdu. Ne,
Tak moje dneska bylo ze trikem, jak se ti hrálo? Jo, dneska to bylo dobrý, bylo to spíš o té ofenzíve dneska, v té obrany. Bylo to hodně gól dneska, jak jsou velký prdiváky. Za ten hat-trick jsem rád, no, dvakrát to bylo od úrazu, pak jednou mě to Ambeky dobře připravil a už jsem to měl zajímavé. Tak super, bych si zakřičet. Jo, díky. Tak dnešní utkání určitě nebylo moc fotbalový krásy nepřineslo, byl to takovej trošku boj. Řeknu, obrana, naše obrana trošku, tak řeknu, děravá, jejich taky děravá. No, co rozhodlo naše, myslím si, větší vůle po vítězství, trochu to srdce, že jsme tam dali a to rozhodlo. Pochválím moju první hat-trick v životě, potom bych pochválil Bekyho, který opravdu odmakal to, nechal tam srdce, nechal tam všechno, co mohl, všechnu sílu. Tak mu pak taťka v neděli dá volno. Vždycky je co ještě dohnat. No, všechno. Tak děkujeme. No, hodnocení dnešního zápasu. Trošku se usmívám, protože poprvé na podzim jsme za strašný výkon, se dá říct, hlavně teda ve obraně, udělali 3 body. V minulých zápasech, ve většině našich zápasů na podzim, to bylo přesně obráceně, kdy vlastně v době, kdy jsme hráli nebo chtěli jsme hrát, útočili jsme, tak soupeř získával všechny body. Takže z tohohle pohledu určitě takový klad, ale i když teda opravdu malej, nenápadnej, chtěli jsme to asi v druhé půli víc. Zápas jsme začali špatně, zápas jsme začali lehkovážně, svědomím toho, že soupeř je na tom snad ještě hůř než my. V tabulce Zebo začal soutěž špatně, vypadalo to, že si myslíme, že to si se porazí sám, že bez bojovnosti, bez nějakého nasazení to uhrajeme, ale začali opravdu bez výjimky nějakého jednotlivce jsme začali strašně špatně. Trošku, co jsme zlepšili snad, tak je důraz ve vápně, první 2 góly byly, dá se říct, na hraně, takový, jak musím uznat, že na hraně faulu, ale ta agresivita nám prostě chybí v těch vápnech ve obou. Ty góly jsme dali, ale musím se vrátit opravdu k tomu, že naše obraná hra spíš padá postupem sezóny, padá dolů. Nechytají se tam i ty nejzkušenější hráči. Hrajeme strašně lehko, vážně. Darujeme ty góly soupeři vlastně, dá se říct, úplně zadarmo. A pak se trápíme ve hře, prohráváme, doháníme výsledky.
ale teďka čáva dík, ale musím poděkovat klukům za to, že vlastně to nevzdali, když jsme ten druhý poločas vlastně začali znova tím, že jsme dostali hloupýho góla středem obrany po standardní situaci, že to nevzdali a prostě si za těma třema bodama šli. Nemůžu nevyzvihnout hat-trick, první hat-trick tady v Cidlině Mojmíra Marka, který si myslím, že všem spoluhráčům ukázal, co je potřeba v těch zápasech dělat. Bejt důrazný ve vápnech, byl aktivní směrem dopředu a ve finále snad byl jediný nebo jeden z mála, opravdu z mála, který ten prapor držel až za celý zápas náš nahoře. Takže určitě pro něj pochvala, no a týmu za to, že to nevzdal, neodflák a ty body jsme dneska trochu jednokým králem, protože to byl zápas opravdu děravých obran a my jsme těch gólů dali víc. To je hokejový výsledek, to je šílený. Takže.